Kostel svatého Martina ve Zdi je gotický, původně románský kostel na pražském Starém Městě. Byl dostaven roku 1187. Stavba svou jižní stěnou přiléhala k hradební zdi, odtud název ve Zdi. Původní základ byl jednolodní, rozloze dnešní hlavní lodi s řadou románských architektonických prvků a pravděpodobně byl také vyzdoben nástěnnými malbami. Gotická přestavba kostela byla provedena za vlády Karla IV. V roce 1350. Kostelní loď byla zvýšena a nově zaklenuta. Na jeho západním nároží byla přistavěna hranolová zeď a vnitřní prostor kostela zvětšen o nové presbytérium, neboli kněžiště. V roce 1370 bylo presbytérium zaklenuto žebrovou klenbou, patrně jednou z nejstarších v Česku, a byly přistaveny dvě boční lodi, severní se třemi a jižní se dvěmi křížovými poli z žebry. V roku 1678 kostel vyhořel a horní část věže byla přestavěna. V roku 1779 byl také přistaven barokní portál na straně do ulice, který dříve spojoval dřevěným mostem dům rodiny Holců, která kostel financovala. Já se tam bojím. Tučíš, možný odešel. Haló? Mluvíte, prosím. Betlémská kaple. Betlémská kaple je gotická stavba, nacházející se nedaleko od Hudy Sportu na Perštíně. Původní kaple z roku 1391, ve které mistr Jan Hus kázal, byla zbořena roku 1786. V letech 1948 až 1954 byla kaple znovu vybudována je fragmerem podle nákresů původní kaple. Do nové stavby byly začleněny dochované části zdiva a architektonických článků i zlomky nápisů. V přilehlém domě kazatele je v prvním patře stála expozice historie vzniku betlémské kaple. Dále je zde světnička, ve které bydlel mistr Jan Hus. Podzemní část kaple, takzvané lapidárium, slouží pro výstavní účely. Betlémská kaple je majetkem Českého vysokého učení technického v Praze a kromě kulturních akcí jsou zde pořádány slavnostní promoce absolventů školy. Kránerova kašna. Kránerova kašna je postavena v gotickém slohu a leží poblíž Národního divadla. Podle projektu Bernarda Grubra měl na prostranství u Smetanova nábřeží být pomník s kašnou. Ovšem vznikl zde až mnohem později. Teprve roku 1845 podepsal smlouvu na pomník architekt Josef Ondřej Kraner a spolu s ním sochař Josef Max. Pomník byl odhalen až 30. května 1850. Do gotické stély pomníku byla vsazena bronzová jezdecká socha císaře Františka I. Kašna, kterou Josefu Kránerovi pomáhal vytvořit kameník Karel Svoboda, má tvar polygonální nádrže, na jejich pilířích stojí figury 16 českých krajů. V jejich čele se nachází alegorická postava města Prahy. Šachta pod spodní částí pomníku, kde bylo umístěno zařízení na čerpání vody, je spojena s podzemní chodbou, která vede do divadelní ulice. Katedrála svatého Víta je největším a nejvýznamnějším pražským chrámem nacházejícím se mezi nádvořími Pražského hradu. Kolem roku 925 zde Václav I. založil románskou rotundu, která byla po roce 1060 přestavena v trojlodní baziliku se dvěma věžemi. V roku 1344 zahájil Karel IV. Stavbu gotické katedrály. První stavitelé, Matyáš z Arasu a později Petr Parléř, postavili chór s věncem kaplí, svatováclavskou kapli, zlatou bránu a spodní část hlavní věže. Po staletí pak chrám zůstal nedokončen. Hlavní věž byla zakončena renesanční hlavicí. Návštěvníci vstupují do katedrály portálem v západním průčelí. Bronzové dveře jsou zdobné reliéfy s výjevy z historie chrámu a z legend o svatém Václavu a Vojtěchu. Novogotickou část katedrály tvoří hlavní loď a úzké boční lodi s postranními kaplemi a severní křídlo příčné lodi. Kaple jsou osvětleny barevnými okny. Do prostoru příčné lodi částečně zasahuje kaple svatého Václava. V nádvoří vede ke kapli slavnostní vstup do katedrály Zlatá brána. V chóru katedrály před hlavním oltářem stojí královské mauzoleum a pod ním v podzemí chrámu královská hrobka. Hele, jestli mě uslyší, tak teďka mrknu. Vidíš, mrknula. Bazilika svatého Jiří. Bývalý benediktský ženský klášter svatého Jiří s přilehlou bazilikou svatého Jiří se nachází v Praze.
ve východní části komplexu Pražského hradu při katedrále svatého Víta. Prvotní baziliku svatého Jiří založil kníže Vratislav I. někdy před svou smrtí v roce 921. Nestihl však stavbu dokončit. Po jeho smrti nebylo ani možné vysvětit alespoň některou z budov. Stavbu dokončil kníže Václav, který zde roku 925 nechal pohřbít svou babičku Ludmilu a při té příležitosti byl kostel vysvěcen. Kostel svatého Rocha. Kostel svatého Rocha ve strahovském areálu nechal jako projev díku za ukončení morové epidemie postavit v letech 1602 a 1612 císař Rudolf II. Kostel má půdorys ve tvaru kříže. Obsahuje prvky gotiky a renesance. V roce 1874 byl zrušen a znovu obnoven byl v roce 1882. Rotunda svatého Longina. Rotunda svatého Longina na Novém Městě je pražská románská rotunda, která byla v 17. století barokně upravena. Vznikla asi ve 12. století a je nejmenší a jednou z posledních tří zachovaných pražských rotund. Svatyně s apsidou a lucernou, původně zasvěcená svatému Štěpánu, se poprvé uvádí roku 1234. V roce 1782 byla přeměněna ve skladiště. Obnovena byla roku 1884 a až v roce 1929 byla upravena. Funkci rotundy převzal vedlejší kostel svatého Štěpána. Společně s rotundou svatého kříže, malostranskou mosteckou věží a chrámem svatého Víta svírá úhel letního a zimního slunovratu. Longin byl římský voják, který o Velkém pátku probil Kristovi srdce oštěpem. Katedrála Panny Marie a svatého Štěpána v Německu. Základní kámen katedrále byl položen roku 1027. Stavba byla zahájena roku 1030 a byla vysvěcena za vlády Jindřicha IV. Roku 1061. Stavba, která se odborně nazývá Špír 1, byla trojlodní bazilika s příční lodí, západním chórem a plochým dřevěným stropem. Chór znamená část kapitulního či klášterního kostela, v níž je umístěn oltář. Blízkost řeky vedla k problémům s nestabilním podložím, a tak Jindřich IV. Dal část katedrály záhy po vysvěcení strhnout a založil ji v ještě větších rozměrech, Špír 2. Zcela přestavil východní chór, hlavní loď byla zvýšena o 5 metrů a zaklenuta křížovou klenbou. Zůstala pouze krypta, část příčné lodi a spodní části východních věží. V roku 1106, když Jindřich IV. Zemřel, byla stavba dokončena. Celá katedrála je postavena z červeného pískovce a svojí délkou 134 metrů a šířkou 43 metrů je po demolici opatství v Kluny počátkem 19. století největším románským kostelem na světě. San Zeno Maggiore. San Zeno Maggiore je románský kostel v západní části města Verona v severní Itálii. Byl vybudován jako klášterní kostel za městem v letech 1123 až 1135 na místě starších staveb z 6. a 9. století. V kryptě je pohřben biskup a patron Verony svatý Zeno. Kostel patří k nejvýznamnějším památkám románského umění v severní Itálii. Kostel je trojlodní bazilika bez příčné lodi se samostatně stojící zvonicí. Na dvou štíhlých sloupech nesených lby je masivní kamenný baldachín a pod ním polychromovaný tympanon. Uprostřed je postava svatého Zena, jemuž z pravé strany holdují rytíři a z levé strany lid. Na kamenných reliéfech po stranách portálu jsou vpravo scény ze Starého zákona a legenda císaře Teodoricha. Vlevo výjevy z Nového zákona a souboje mezi rytíři a pěšáky. Za průčelím je předsíň z roku 1138 a portál uzavírají těžká vrata, pobytá figurálními bronzovými reliéfy. Vyšší hlavní loď je od boční lodi oddělena střídavě sloupy a pilíři a má profilový dřevěný strop, připomínající obrácený lodní trup. Stěny bočních lodí jsou vyzdobeny nepravidelně rozmístěnými freskami ze 12. až 14. století. Na hlavním oltáři je slavný obraz Panenky Marie mezi svědci od A. Mantegy ze 1457 až 1459.
Ještě páně, ty jsi byl McDonaldu? Radio Gočár, Radio Gočár. To je všechno, co tam říká.